Pěkně vás vítám v tomto krásném koutku přírody nedaleko Slapské přehrady. Tvrz Nedvězí bude dnes hostit muže, který by se s klidem mohl zapsat do Guinnessovy knihy rekordů. Já alespoň mám pocit, že historie populární hudby dosud nezaznamenala případ, že by nějaký zpěvák natočil své první album v 50 letech a aby se to album zároveň vyšvihlo do předních postů celostátních prodejů. Ten, kdo to dokázal, je František Nedvěd. A my jsme tu dnes proto, abychom si s ním jednak popovídali o muzice, no a hlavně, abychom si jeho krásný přirozený hlas, ošlehaný posázavskými táboráky, poslechli v písničkách. Tak neváhej a vejdi, i když každý z vás to ví, že bráchu má. Dnes poprvé vám budu zpívat sám. Ještě dřív, než měl jsem fousy, za holkama jsem brousil, jenže brácha mýval stejný vkus. A když jsem já o nějakou stál, tak jeník určitě mnohem dál zíbil. Mně trvalo to vždycky trochu díl. Pak jsme brontosaury hráli, vyzkoušeli všechny sály, projeli skrz naskrz celou zem. Byl to šťastný čas, sotva tenkrát někdo z nás mohl si říct, že od života chtěl by něco víc. Tak po dlouhý řádce let osud rozpůlil náš svět. Žádný hádky ani žádná zál. Chcem to prostě zkusit každý z vás. Přece víš, jak bloudí vzduch, když ztratí v říčce směr. Taky já, jak duch, bloudím na zdař Bůh, krajinou, kde hraje se fér. To já vím, vím, že život je zlej a špatná věc je lhá. Jen tě prosím víckrát neříkej, že tě nemám rád. Chyť mou dlaň a pojď sem blíž, já nevím, co bych řekl.
Teď ty sama víš, že mi nevěříš, na podvod v lásce není lék. To já vím, vím, že život je zlej a špatná věc je lhá. Jen tě prosím víckrát neříkej, že tě nemám rád. Žádná láska nekončí, dřív nežli začíná. To snad není řík, že tě potváří, pohladit zapomíná. To já vím, vím, že život je zlej a špatná věc je lhá. Jen tě prosím víckrát neříkej, že tě nemám rád. To já vím, vím, že život je zlej a špatná věc je lhá. Jen tě prosím víckrát neříkej, že tě nemám rád. To já vím, vím, že život je zlej a špatná věc je lhá. Jen tě prosím víckrát neříkej, že tě nemám rád. Františku, pamětníci asi vědí, že jsi dřív než na kytaru hrával na kontrabas a předtím ještě na bicí, dokonce v rockové kapele, která se tuším jmenovala Rakety. Je to tak? Ne, tak všechny informace jsou špatně. Všechny jsou špatně. Já jsem začínal v 10 letech na kytaru. Jo. Ano, protože k nám, já jsem jezdil na osadu Toronto, a tam jezdil takový trampíci a oni jak to vždycky vybalili, ráno vylezli z těch spacáků a sedli si, vybalili kytary, já z toho byl úplně takhle, jsem tam seděl, koukal, poslouchal. Já už jsem měl samozřejmě, už táta hrál, ale sám aktivně ne, no až mě teda napadlo, jako, že bych taky mohl. A jak jsi teda pak dostal k těm bicím? No, to bylo úplně jinak, to už jsem potom byl vyzrálej, už mi bylo přes 18 let. Já jsem chtěl udělat nějakou konzervatoř nebo nějakou nástavbu. Já jsem chtěl vždycky ze školy jít rovnou, ale jelikož jsem neměl dobrý prospěch, tak jsem prostě se tam nedostal. Tak mě potom vyšla Liduška nakonec. Takže na tu mě přijali, tak jsem chodil první ročník na klavír a na zpěv. A jelikož tam byli takový zvláštní lidi, kteří se mě snažili o tamtud vyštípat, nevím do dneška proč, nebo jestli je to jenom můj dojem, tak je to možný. Tak jsem přešel na druhý ročník na bicí a na kytaru. Mm-hmm. Ale už z nedostatku času jsem toho musel bohužel nechat. Ale udělal jsem rok a půl a jsem za to šťastný, protože jsem se naučil teorii základní a na klavíře jsem se naučil slušně hrát. Takže potom to... Ale ta rocková kapela, ta existovala? Ta existovala někdy kolem roku 1960. 7-8, to jsme s bráchou založili a tam jsem hrál na bicí, pravda, ještě neuměl, ale měl jsem to doma, máma ze mě měla strašnou radost, protože jsem do toho mlátil od rána do večera.